Když si to představíte úplně jednoduše, každé energetické místo, každé místo má svého ducha, svou bytost, která se o to stará. A nebo je tam nějakým způsobem přiřazená. Je tam cedule s chlapíkem, trošičku podobné Ježíšovi, jo, a je to nějaký duchovní vůdce bosenský, který se jmenuje Mohanji. A byla tam naměřená vysoká hodnota Bovis jednotek, 80 tisíc. 80 tisíc. Takže je mnoho úrovní, což třeba taky právě učím na té škole, že my často jsme jako zaměřený na obraz, což je pro nás nejintenzivnější věm. Video, seriály, filmy, dokumenty, jo. Prostě chceme to vidět, to je pro nás to stěžení, ale my máme těch smyslů mnohem více. A takhle to tam frčí, jak ty jsi prostě naladěná ve vysokých vibracích sama v sobě, tak ty přání jedou jak na běžícím páse. Krásný den, milí příznivci skutečného života, vítám vás u našeho dalšího vysílání a tentokrát bude mým tématem takové, řekla bych, až mystické místo, které mě poslední dobou čím dál víc přitahuje a láká moji pozornost. A to znamená, že já už tam tu svoji pozornost zaměřuji a zvu svého dnešního hosta, Lucii Alfery. Lucie, ahoj, já tě vítám. Ahoj Káťo, zdravím všechny sledující a moc děkuji za pozvání. Luci, ty jsi takový můj host, s kterým běžně máme téma spíš takové ty jako kdyby astrální věci, channeling, jo, a takový, a tentokrát my zabrouzdáme do takových hlubších sfér. Ty jsi totiž byla v těch bosenských pyramidách, o kterých už vlastně se toho napovídalo hodně, jsou takové malinko bych řekla kontroverzní, protože ta vědecká obec úplně nechce přiznat, že by šlo tedy opravdu ve skutečnosti o pyramidy jako takové. Netuším, jaký tam je vlastně záměr zatím, nebo proč tady tohle to je, ale my víme, že to prostě pyramidy jsou a je to hlavně krásný léčivý místo. Řekla bych jedno z nejsilnějších, energeticky nejsilnějších míst vůbec na naší planetě. Tak pojď nám o tom něco popovídat, ty tvoje zážitky od tam a zkušenosti. Já se nemůžu dočkat, protože já si myslím, že se tam určitě ještě letos podívám taky. Takže jdu hltat. Luci, povídej, přeháněj. Děkuju. Hele, děkuju za krásný úvod. A jestli mám něco říct úplně v největší zkratce, jeďte tam. Jeďte tam a omrkněte to, protože to je vlastně asi to nejjednodušší, co člověk může udělat, pokud třeba v sobě řeší paradigma. A je to tak? Není to tak? A tam uvidíte, jak to je. To je jedna věc. Ale druhá věc, proč by tam člověk měl jet, je to mega terra, ozdravné místo. Já jsem tak nějak intuitivně napsala, když jsem vlastně vypravovala dva turnusy lidí tam. Ozdravný pobyt na pyramidách v Bosně. A když jsem to psala, říkám, jo, to je takový hezký, znělý. A mně vůbec nedocházelo, jak moc hluboký to slovíčko ozdravný má význam v tom, když tam putujete. První, co bych chtěla říct, hodně lidí odrazuje to, že Bosna a Hercegovina není v Evropské unii. A to vás vůbec odrazovat nemusí, protože pokud jste lidi, kteří se narodili na přelomu 90. let, a nebo třeba dříve, a nebo třeba do roku tak 2000, tak nezažijete nic, co byste neznali. První, co tak je to cesta zpět časem, opravdu do doby postkomunistické, kdy se tady všechno rozvíjelo, tak na takový úrovni vnímám, že to je tam. A já osobně jsem se setkala s velmi milými, ochotnými lidmi, kteří byli vždycky velmi jako nápomocní ve všem, v čemkoliv, co jsme tam řešili. A samozřejmě nějaké jako kulturní šoky tam jsou.
Jako třeba je zvláštní prostě v každé vesnici místo kostela vidět mešitu. Je to zvláštní. Je to pro naše oko jako to prostě, jo, nejsme na to zvyklí. Takže nějaký, jakoby tyhle ty věci tam člověk prožije. Ale pokud jedete přímo do oblasti Vysoka, přímo do Ravne, kde jsou léčivé tunely a cestujete po pyramidách, tak vlastně se nesetkáte s ničím jako... co by vám mělo bránit v tom, že byste se měli bát, že byste neměli služby dostupné, na které jsme běžně zvyklí. Dneska se tam turismus rozvíjí, takže už seženete i vlastně třeba pěkné ubytování. Jo. Určitě doporučuji ubytování Retro Village Ravne. Vřele doporučuju, jsou to krásný 2 roky nově postavený domečky, majitel je velmi ochotný. Samozřejmě pořád je to Balkán, takže oni mají takovou jako představu, že pro 16 lidí stačí jedna lednička, stačí jedna kuchyně, ale prostě jsou to věci, které my můžeme dát jako zpětnou vazbu a zase nějakým způsobem to třeba posunout dál. Ale to jsou drobnosti oproti tomu, co tam jako najdete. Pro ty z vás, kdo o tom slyšíte úplně poprvé, bosenské pyramidy byly objeveny v roce 2005 doktorem Samirem Osmanagičem. Tady ten člověk prostě přijel do Vysoka, byl tam někde s dcerou na výletě a uviděl kopec, který se jmenuje Vysočica a řekl, to je pyramida. Začal se o to víc zajímat a opravdu skutečně po nějakých těch prostě 15 letech potvrzeno několika prostě opravdu seriózními vědeckými rozbory, že se nejedná o přírodní kopce, že to jsou kopce, které byly uměle vytvořeny za určitým účelem. No. Takže toť taková jako long story short. Určitě se podívejte na YouTube kanál Bosenská pyramida Slunce TV. Tam máte úplně všechno, nejnovější výzkumy, nejnovější výsledky. Jako o tomhle asi tady úplně nebudu ze své pozice povídat, necítím se proto povolaná, protože nejsem vědkyně a ještě navíc jsem blíženec, takže přesná data mi fakt nic neříkají. Ale mám tady tahák, abych vám nějaký ty zásadní, který vám můžou třeba pomoct tam jet, mohla říct. Co je úplně absolutně největší gro, jsou tunely, které jsou teďka asi 3-3,5 kilometru od pyramidy, vedou až k pyramidám, ještě nejsou prokopány. Aktuálně můžete navštívit asi 3,5 kilometru tunelů a tyhle tunely mají úplně mega speciální mikroklima, které nenajdete nikde jinde na světě. A kvůli tomu mikroklimatu je prostě pobyt v nich obrovsky ozdravný. Ale jakože... Hele, já... řeším 8 let otoky kotníků, lymfatický otoky kotníků, lymfatický masáže, furt nějaká dieta, sporty, já nevím, prostě biorezonance, plazma a jestli jsem s tím hnula prostě o nějakou, o 20% s těma otokama na kotnících. Já chodila 14 dní, 2x denně na hodinu až 4 hodiny do tunelu a já mám ty kotníky splasklý. Jako chápete to, splasklý po 8 letech, kdy do toho narvete tuny peněz. Každý vám říká, jasně, to vyléčíme, to půjde. 14 dní? Meditacích v tunu. Jo. Mám ještě i otoky pod kolenama. Myslím si, že kdybych tam byla díl, že splasknou i ty. Ono přece jenom naše tělo má nějaký, potřebuje prostor. Takže to, co se tam děje, jsou ozdravné procesy, které jsou nastartované přirozeně. Ozdravné a regenerační procesy. Účastnice, které se vrátily a byly na různých možných testech, včetně krevních testů, hlásily enormně výborné výsledky. Já nemám jejich povolení tady říkat, k čemu a co a jak a kdo, ale bylo potvrzeno, že tělo detoxikovalo, že pracovalo s lymfatickým systémem a opravdu jedna žena, která má závažné onemocnění, měla nejlepší krevní testy za poslední dobu vůbec. A to tam byla 5 dní. 5 dní, jo? Já jsem měla 2 turnusy, takže jsem tam byla celých 14 dní s tím, že 2 dny jsem měla jakoby volno mezi turnusama, takže tam jsem mohla být v těch tunelech i delší dobu. Tak, čím jsou ty tunely speciální? Tada! Takže tunely mají záporný ion, ty mám pocit, že tam jsou nějaký významný. Jo, já jenom přemýšlím, odkud to vzít, jo. Takže jsou zde naměřený extrémně vysoký hodnoty záporných iontů. Co to je záporný iont?
To je něco, co se může přirozeně vyskytovat v našem vzduchu, v našem okolí, pokud se vyskytujeme ve zdravém prostředí. Tak, když si to tak vezmeme, jo, tak já si tady vezmu ten tahák, ať si to necucám úplně z paty, jenom to tady nalistuju. Tak, když jste třeba ve městě, pracujete v korporátu, v kanceláři, jo, tak tady budete mít nějakých 25 až 100 záporných iontů na kubický centimetr. Říkáte si, super, co, to je docela dost? No jasně. Když půjdete po ulici, někde v nějakém rušnějším městě, Praha, Brno, Ostrava, tak se dostanete na hodnotu 250 až 450 záporných iontů na kubický centimetr. Když žijete na vesnici, jste ti šťastlivci, tak tam se to pohybuje mezi 800 až 1800 centimetrů na kubický jednotek na kubický centimetr. Na horách je tak 5000, jo? Proto se vám tam tak dobře dýchá, proto jezdíme na hory. A teď se prosím pěkně držte, protože hodnoty v tunelech Ravné se pohybují od 50 000 vejš. To je hustý. Vejš. Mm. Takže záporný jont, co dělá? Ničí všechny bakterie a viry, které nemají v našem těle co dělat. Já osobně, kandida, neustále chutě na sladký, neustále tady lupy prostě, až jsem se jako styděla prostě, jo. Chutě na sladký, pryč. Já si nemusím po jídle dávat už prostě jako sladkosti. A to jsem se snažila aspoň jako jíst sladkosti typu datle, jo, ne vyloženě jako cukr. Ne, nemusím, to zmizelo. Po 14 dnech, kdy já prostě fakt s tím 8 let od porodu bojuju, kdy se nějakým způsobem to tělo jako víc spíš rozsypalo, než složilo, jo. Takže proto pak tam může regenerovat lymfatický systém. Žádný elektrosmog, žádné prostě negativní vyzařování telefonu, jo. Na telefonu zapomeňte, ten vám v tunelech fakt jako fungovat nebude. To by ani tak nevadilo, si myslím, že to je spíš jako ku prospěchu, že jo, ta energie je tam prostě úplně jiná, to je jasný. Takže to, co se děje, je to, že my vlastně žijeme v prostředí, který jako prospívá těm všem bakteriím, virům a je to dost častý problém v tom, proč se nám třeba nedaří hubnout, proč máme vysoký krevní tlak, proč máme... Alergie, prostě, jo, plísně ve střevech a tak podobně. Takže vy prostě jenom přijdete do tunelu, sedněte si tam a dýchejte a buďte tam aspoň tu hodinu denně, ale jako za mě čím víc, tím líp. Tak. Takže to je jenom ale jako ta jedna jednotka, jo, která je jako suprová. Pak tady máme další jednotky a to jsou takzvané bovis jednotky. A ty bovis jednotky, to je vibrační kvalita. Takže řekněme, zdravý člověk naměří 7500 bovise. To je zdravé fyzické tělo. Pokud jste třeba lehce unavený nebo máte nějaký stresík, tak se můžete dostat až na 6000. A furt je to ještě jako relativně v pohodě. Cokoliv je menší, cokoliv má menší vibrační hodnotu bovise, našemu tělu neprospívá. Průměrná kohoutková voda má kolem 3500 bovise. Takže naše tělo jako prostě poškozuje. Cokoliv je nad 7500, tak je regenerační pro naše tělo. Podíváme na to, jakou hodnotu třeba má planeta Země na různých místech, tak je to právě od 7000 až do 18000 bovise. V buddhistických klášterech, kde se hodně dělají meditace, kde je hodně dobrých přání, jsou tam třeba i posvátné sošky a tak, tak se naměřilo kolem 14000 bovisů. Jo? Takže proto vám třeba na některých takových vymeditovaných místech je dobře, protože ta vibrační hodnota je vysoká. Tunely Ravné, nejvyšší hodnoty mají kolem 80000. Jakože 80000 prostě, to... No, dobře. Takže to je další důvod, proč je tam dobře. A to je i důvod, proč se dobře medituje v tunelu. I lidi, kteří tam byli a říkali, no, co jako ty meditace, já nikdy nic moc jako necítím a tak, tak stejně na konci pobytu říkali, no, jsou tam nějaký náznaky, bylo něco jinak, jo. Takže pokud jste takový ten typ, co potřebuje dostat cihlou po hlavě, aby začal cítit energie, tak jeďte tam, protože tam se to stane.
Určitě vás podpoří záměr a důvěra v to, že je tam obrovský léčivý prostředí. Jo. Celý ty tunely jsou vlastně dělaný z biologického materiálu, který jsou v podstatě z krystalů a hlíny písku. Jo. A další pecka. Co tam je? Schumannova rezonance. 7,83. Zase náhoda, regenerační vibrace pro naše tělo. Dokonce je tam meditační místnost, která je v tomhletom duchu úplně celá navibrovaná. Pak tady máme to, že tam je stálá teplota 12,5 stupně. Takže když tam jedete, určitě doporučuju hodně teplý oblečení. Já jsem zimovřivec. Není to nepříjemný chlad, jo. My jsme tam byli a druhý turnus jsme měli i 40, takže my jsme to měli dost jako dobrý osvěžení. Ale i když tam jste třeba na jaře nebo na podzim, není to nepříjemný chlad, ale co je dobrý mít podložku na sezení. A ženy, kdo jste jako citlivější na oblast pánve, jakože dřívejš jsem mývala prostě běžně záněty močáku a td, tak oceníte, když tam budete tu hoďku sedět prostě dobrou podložku a i několik vrstev. Já jsem si třeba brala legíny a na to ještě kraťasy a na to dlouhou mikinu, jo. Abych se jako cítila tak nějak jako komfy v tom, že se tam opravdu, že tam budu prostě, nebudu mrznout, nebo nebude mi chladno, neprochladnu takhle. Další pecka, 85% vlhkost a ideální poměr kyslíku ve vzduchu pro lidské tělo, 20,4%. No, a co je další pecka je, že v těch tunelech jsou megality. Obrovský, vypadá to jako obrovský kámen, ale není to kámen, protože to není skála, je dělaný z keramiky. A ten kámen má spodek jako dno a vršek a takhle byl přiklopený. A uvnitř toho kamenu jsou krystaly. A nejzvláštnější na tom je, že celý to místo tunelu Ravně je vlastně položený na spodní vodě, která tvoří geopatogenní zónu. Takže negativní energii. Ale někdo, kdo tam ty tunely, kdo tam ty kameny donesl, a já jako donesl, váží od 350 kg do 9 tun, takže jako donesl je dost, řekněme, nepřesný výraz, ale pojďme si to tímto způsobem nějak jako představit, jo. Tak dokázal využít tuhle geopatogenní zónu v to, že ty, právě ty kameny dělají stále elektromagnetické pole a to je frekvence 28,4 kHz v celých těch pyramidách. A je jedno, jestli jste přímo u toho kamene, nebo jestli jste někde mezi kamenama a chodíte, jo? Jako nemusíte být u šutru, aby to bylo silnější. Všude je to prostě konstantní hodnota. Pak tady máme i nějaký ultrazvuk, který byl naměřený mezi 28 až 33. A teď zase bych vám kecela, já prostě nejsem na ty jednotky. Takže teď bych vám jako kecela, kdybych to tady střelila od boku. Ale to je něco, co se určitě snadno dá dohledat. Jo, takže to jsou jakoby věci, které jsou velmi zajímavé. A ty kameny, čím blíž jsou k pyramidě, jo, taky 28 až 33 kHz ultrazvuk, tady to mám napsaný. Ty šutry, čím, nebo ty megality, čím blíž jsou k pyramidě, tím jsou větší. Určitě byste si měli koupit tuhle knížku. Je napsaná i v češtině od doktora Semira Osmanagiče, kde je úplně všechno. A dokonce tam máte popsaný, jaký megalit odpovídá jakému orgánu a jaký orgán harmonizuje. A to jenom pro ty, co mají knížku. Nebo pro ty, co pak třeba půjdou na Hero Hero. Abych to dala, jako zase, nechci říkat úplně jako abyste i třeba měli jako chuť se tam fakt podívat, jo. Mm-hmm. Tak. Takže to jsou jako jenom takhle ty tunýlky, které opravdu vysoká kvalita meditace, ozdravný procesy těla a fakt doporučuju dvakrát, aspoň dvakrát denně tam jít a bejt tam a dejchat ten vzduch a tak dále.
Někteří lidi, kteří třeba mají klaustrofobii, jo, patřím k ním, mívala jsem klaustrofobii a jsem vypsala tady ten kurz. A asi tak měsíc před tím kurzem, když už všechno bylo zařízené a spousta lidí, že pojede, mi došlo, no jo, ale já vlastně dlouho nebyla ve stísněných prostorech a já nevím, jestli tu klaustrofobii mám a co jako budu dělat, ne, když mě to tam chytne. A tohle není prostředí, kde se takhle cítíte. To je tak vyživující prostředí, že vás to vlastně ani nenapadne. A bylo pár účastníků, kteří z tohohle měli respekt. A vlastně vy tam přijdete, začnete dýchat, vůbec říkáte, ty, jo, to je prostě pecka. Jo. Takže doporučuju. Jenom abyste měli představu. Ještě k těm tunelům. Stáří těch megalitů se datuje kolem 35 tisíc let zpátky. Jenom abyste měli představu. Oficiální zdroje uvádějí, že první civilizace v okolí Bosny a Hercegoviny byla 4200 let. 600. 4600. Jak je to možný? Tak. Existují nějaké teorie, ale? To, co se mi strašně moc líbí, jak to vedou, je to, že opravdu to místo chránějí. Aby prostě, jako víš co, je, tady jsou šutry, tak já si vezmu nějaký domů, víš, jako. Jo. Ne, prostě, nedělejte to. Jo, jako to místo má tu energii právě proto, že tam ty šutry jsou. A když si každý vezme domů a že těch návštěvníků je 200 tisíc ročně už dneska, tak jak dlouho to tam asi vydrží, jo? Je trošku potřeba jako nad tímhle jako uvažovat v širším kontextu. Uh-huh. A já jsem měla tu možnost natočit rozhovor přímo se Samirem Osmanagičem. Za pár dní to vyjde na mém YouTubeku. A tam prostě říká, že jsou jako borci, kterým jako zmizely nádory. Mm-hmm. Po návštěvěch tunelů, jo. Takže to jsou taky jako zajímavé věci, které zatím nejsou osvědčené. Ale proč o tom mluvím? Protože jejich cesta vede k tomu nejprve položit základ tomu, hele, co tady vlastně máme. Takže radiokarbonová metoda, termoskeny dělají, jo, a opravdu používají renomované metody. Nechávají ty vzorky testovat ve více laboratořích, nejenom v Bosně, v Itálii, v Německu, v Polsku, prostě jako, jo, víš, můžeš si říct prostě, no, tak jasně, prostě laboratoř ze Sarajeva, no, tak to je jasný, že jim to potvrdí, když oni chtějí ten turismus. Jo, ale když to jako potvrdí třeba i Němci, tak mi přijde, no, že už, jo, a to jsou taky jako věci, se kterými asi každý musí sám popracovat, protože my tady stojíme před objevem, který, to je úplně jako jedno, co znamenal v minulosti a že může přepsat prostě učebnice historie a že prostě pro některý je těžký jako prolomit to paradigma, jo, o tom, jako jaký to je, jak to bylo a jestli mi někdo lhal, když jsem se to učila ve škole. No, nelhal, protože nikdo nevěděl, že v Bosně jsou pyramidy, jo. Ale pojďme se bavit o té budoucnosti, že tady je místo, kde se lidi můžou uzdravovat. A já to cítím na sobě. Já se 8 let snažím dostat zpátky jako do kondice jako zdraví těla a mně to nejde. A já si uvědomuju, že prostě žiju v paneláku, že jako asi nesportuju tak, jako dřív jsem mohla sportovat, mám rodinu, o kterou pečuju a že prostě nežiju úplně jakoby v přirozeném dobrým prostředí. Ale i tak jsem si říkala, sakra, teď to musí nějak jít, že jo. A tak se člověk jako snaží, dá do toho spoustu úsilí. A teď si jenom říkám, wow, jenomže ono, když má člověk prostě jakoby nízký vibrační prostor, do toho prostě nějaký sem tam stres, do toho prostě řešíš spoustu věcí, no tak je pak těžký být jako zdravý. A vy pak přijedete tady na 14 dní do tunelu a ono vám to takhle jako zmizí. No jako ono to není takhle, vy tam dvakrát denně musíte jít a posedět a nadechat se a nechat to probíhat. Ale za mě to je prostě úplně jako wow, pecka. Jo. Takže 35 tisíc let, a to pozor, jo, to vznikly ty megality. Ty tunely jsou nejspíš mnohem mladší. A já to mám tady taky napsané, protože to je taky takový jako hodně zajímavý. Jo. Nicméně, co chci říct, oni se teď vlastně snaží prokázat, že teda to, co tam je, tak je uměle vytvořený. A vlastně jako kdyby prokázat ty materiály, jo, a tak dále. Co se týká nějakého toho, kdo, jak a proč, to jsou všechno takové jako teorie, o kterých vy se vlastně jako moc tam nedozvíte, protože právě oni to jako ani nechtějí šířit, aby to nebyla nějaká jako senzace nebo něco jako nepodloženého. Mně se to jako hodně líbí, že tohle to nějakým způsobem
držej v dobrý rovině, jo? Aby prostě opravdu to sloužilo lidem a spíš se dívají do budoucnosti, než do té minulosti. Jo? Protože to je možná něco, co asi úplně jako nerozřešíme. Jo? Tak. Stáří megalitu je 30 tisíc let. Stáří tunelů 5 tisíc let. A důkazy o návštěvách tunelů jsou 4 tisíce až 3 tisíce let zpátky. A tady ta jako generace ty tunely uzavřela a nějakým způsobem jako vyčistila. Jo. Takže, no, tak. A ještě poslední, co řeknu o tunelech. A to se taky vlastně dozvíte jenom v knížce. A ještě možná vám to šikovný guide řekne na prohlídce. Taky záleží, hodně záleží, jakýho guida máte. Jo, protože první guide super, ale dost byl takový jako faktický a bylo vidět, že jako nemá úplně tam to srdce tak jako jo a hodně v některých věcech tak nebyl sdílný. Pak jsme měli paní, která říkala, že prostě před 6 lety trpěla obrovskýma úzkostma, depresema, 2,5 roku nespala a přišla do tunelu jenom na prohlídku a spala celou noc. A od té doby ona tam provází a prostě jí zmizely všechny tyhle ty problémy. Jo. Zázrak. No já nevím, já si právě nemyslím, že to je zázrak, že jako je to prostě tím mikroklimatem, který může vyrušit spoustu jako vlivů, na který my který nemůžeme jako vyrušit, protože prostě žijeme v prostředí, který tomu jako napomáhá. Jo. A tím jako nechci říkat, že náš svět je špatný, ale chtěla bych, abyste to viděli jako možnost brutálního restartu těla. Jo, brutálního. A teď zase, já neříkám, že se to stane každému, protože já jsem jako něco takového fakt hledala roky a byla jsem jako na to nastavená, že se to může stát a každý máme jako tu startovací linku někde jinde. Jo, takže zase jako nechci takový to jako, no Luzka říkala, že mi to pomůže a nic. Jo, ono něco to udělá, ale jakoby vy nevíte úplně jako, co vám to může jako přinést a kudy se to tělo rozhodne prostě ozdravovat. Nicméně, na megalitech byly nalezeny runy. Některé runy, které známe, a je tam ještě dost velká část run, který neznáme jejich význam. A víte, co je na těch runách napsáno? Já vím, ale neřeknu. Neřekni to. Brána je uzavřena. Jsme ve stavu nečinnosti. Budeme muset jednat jako bojovníci, abychom bránili a dobývali, dokud nebudeme moci znovu se pohybovat hvězdnou branou. Tak. A teď navážu na to, co je na pyramidě slunce. Tunely vedou až k pyramidě slunce. Dokonce v rozhovoru mi Semir prozradil, že si myslí, že stovky kilometrů tunelů v různých úrovních. Pod sebou. A pyramida slunce je největší pyramida na světě. Nejposlednější výzkumy prokázaly 360 metrů. Od úpatí na vršek. Jo? Nejdřív to bylo 220, pak 270, teď je potvrzeno 360. Jenom abyste si to uměli představit. Velká pyramida v Gíze má 147 metrů. Takže 3 pyramidy na sobě v podstatě. Tak. Určitě je super se podívat na vykopávky, které jsou u úpatí pyramidy. Určitě je super si to tam všechno načíst a poslechnout. Tak nějak vám to dá takový jako logický vhled do toho, ano, tady jsou opravdu bloky, ano, tady ten beton, tady asi jako nevytvořili skřítkové nebo prostě nevznikl přirozenou cestou. Ale jako tak hezky oslým můstkem navazuju, jo. A já jsem jako člověk, který když chce, což je důležitý, když chci, tak umím být senzitivní k energiím. Jo? Nemám to takový to, jako že a cítím úplně všechno a že jsou místa, kam nemůžu. Ne, umím to prostě jako vypnout a i v centru Prahy se dokážu cítit prostě velmi fajn a vlastně jako mi to nedělá problém. A teďka se na to těším, ta velká pyramida, no to bude super prostě, tyjo, dobrý. A teď tam jako chodíme
kolem těch vykopávek a teď všichni ty lidi, co tam jsou se mnou, že jako slektu, tak co, Lucko, co cítíš prostě? Co tady je? Tak nám to řekni. A já, no tak to je průser, protože já tady necítím vůbec nic. Ale jakože vůbec nic, prostě tady cítím energii jako z baráku, který je postavený prostě tady u nás v centru města Berouna. A říkám, no tak to je ostrý. Tak no, tak třeba tady fakt jako nic není, tak uvidíme. A furt jsem říkala, hele, musíme nahoru, musíme nahoru, musíme nahoru. A já jsem tyhle informace, co vám tady říkám, dopředu úplně načtený, jako takhle dopodrobna neměla. A dobrý, tak jsme si prohlídli vykopávky, podívali jsme se, jako co tam všechno je možné vidět a přesunuli jsme se nahoru na pyramidu. My jsme byli skupina, která je channelingová a ne chodící, takže my jsme si zajistili dopravu, takže ono skoro až pod vrcholek se dá dojet autem. Takže jsme tam dojeli a teď jdeme nahoru těch posledních, nevím, 400 metrů a najednou prostě úplně to začalo, jo. Úplně návaly energie a čím jsme šli vejš, tím to bylo silnější. A nahoře jsem měla skoro pocit, že jako ještě chvíli a budu levitovat. Úplně říkala, wow, tak to je pecka, tak tady se to všechno koncentruje nahoru, tak to je dobrý, tak nemusím být zklamaná. Dobrý, dělali jsme k tomu několik channelingů, ale co já vám tady zase chci říct, co tam bylo zjištěno. Takže, pyramida slunce, vrcholek, běžte prostě na vrchol, jako i kdybyste tam měli se doplazit, tak běžte na vrchol. Takže stáří pyramidy 30 000 let. Jo, zase radiokarbonová metoda a tak dále. Co je zajímavé, našel se tady nejkvalitnější beton na světě. U betonu se třeba měří, jakou je schopen nasát vlhkost. Tak my dneska vyrábíme beton, který má 3 až 5% savost vlhkosti. Tady je 1%. Jedno jediný procento. Jenom málo jakoby producentů betonu umí tohleto vyrobit. Opravdu jenom málo. Tak, když teda řekneme, že strany jsou správně orientované podle světových stran, georadarové mapování potvrdilo teda uměle tvarované bloky a vnitřní chodby. No a stáří zeminy, protože vy vlastně přijdete, a on je to kopec, takže vy přijdete na pyramidu, na vršku je ještě nějaký jakoby starý zbytky hradu. A vy si říkáte, je, no to je skoro jak na Řípu, že jo? Jo, prostě takový jakoby vlastně český les, na kopečku, jo, vlastně ani nemáte pocit, že jste jako na pyramidě, když to nevíte. A ta zemina je tam teprve 12 000 let. Takže ta zemina, to jsou zhruba 2 až 3 metry zeminy, čím je zasypaná, je mnohem, mnohem mladší než ta pyramida. Tak a teď pozor, teplota té pyramidy je o 5 stupňů vyšší než okolních přírodních kopců. A tohle je právě i důkaz toho, že tam jsou vnitřní chodby, který vlastně nějakým způsobem vyhřívají ten kopec. A proto na té pyramidě roste úplně jiná vegetace než na okolních kopcích, dokonce i středomořská vegetace, jo? Která potřebuje vlastně vyšší teplotu než na okolních kopcích. Co je zajímavé, tak třeba rostou tam borovice a borovice běžně proroste i kamenem. Já nevím, jestli jste třeba někdy byli v Prachovských skalách, tam to můžete vidět, že prostě borovice na skále prorůstá dovnitř, pak samozřejmě láme tu skálu. Tak betonem na pyramidě slunce borovice neprojdou. Jo? Takže to zase je jako hodně svědčí o kvalitě a tvrdosti. No ale když se teda dostanu k tomu vršku, tak na vršku byl naměřený paprsek, který má průměr 4 metry. A je tam právě elektromagnetické pole o frekvenci 28,4 kHz. Nikdy ta hodnota není jiná. A vlastně září úplně jako kilometry nad tu pyramidu. Takže my tady máme stavbu, která generuje stabilní množství energie. A máme tady teda informaci o nějakých hvězdných branách od nějaký dávný, dávný civilizace. Můžete si to pospojovat, jak chcete. Tohle jsou fakta. A to je právě to, že mě se na Semirovi moc líbí. Že on neuvažuje, jako pojďme zjistit, jako já nevím, stavělo se to touhle metodou a támhletou, jo, a já nevím, co všechno. Ne, pojďme se zabývat tím, jestli se to dá využít. Jestli třeba by to mohl být základ pro volnou energii. Mm-hmm. To jsou všechno otázky, které jsou na stole a které se učí a které budou odpovězeny, až se odkryje prostě víc a víc, jo. Ty práce jdou pomalu,
protože nadace Bosanská pyramida Slunce funguje pouze z toho, co vygeneruje skrz turismus. Takže může se vám to zdát, jo. Já vím, my Češi tohle fakt nemáme rádi. Že oni třeba prodávají vodu z bosenských tunelů. Ježíš, to jsem vám ještě ani neřekla o té vodě, no ale dobře. Takže ji prodávají. Ježíš, já nevím za kolik, za 5 € lahvičku nebo něco takového, jako minimální poplatky. Když jdete meditovat do tunelu, stojí to 2,5 €. Vedená prohlídka stojí, tuším, 5 €, jo. Takže jakoby není to drahý, ale můžete se na to dívat tak, že to je biznis. Ale já bych vám jenom chtěla říct, že každá koruna, která tam je, tak zůstává v tom projektu. Jde dál na to, aby tam byly placený chlapy, který to vykopávají, protože právě kvůli šetrnosti tam nelze vzít stroje. Všechno se dělá ručně. Aby se zaplatili vědci, který už tam díky bohu jezdějí z různých koutů světa a mohli dělat další měření a další objevy, aby se mohli objevovat další tunely, protože to není jenom tunel Ravne 2 a 3, ale to máte 4, 5, 6, máte tam KTK tunely. Jo, jako prostě je toho tam v obrovské množství. Je část pyramidy Slunce odkrytá, ale pak tam máte pyramidu Měsíce, pyramidu Lásky, pyramidu Draka, pyramidu Matky Země. Jo, a to jsou místa, kde se vlastně ještě vůbec nepracuje, protože se na to ani jako z mýho úhlu pohledu třeba tolik nedostalo. Takže je to o financích. Takže každý euro, který vy tam necháte, nebo každou bosenskou marku, kterou tam necháte, tak opravdu jde na ty účely. To samé třeba ty knížky. Jo? Jako jedna stojí 20 €, což je na knížku celkem dost. Ale prostě tady není jiná šance, jak to sponzorovat, protože vláda Bosny a Hercegoviny od toho distancovala a mainstreamová archeologická obec taky. Nehodnotím to. Myslím si, že na jednu stranu díky tomu se tam ta energie udrží jako dlouho a dobře. A je to chráněný tím. Ale zároveň prostě Semir to říkal, mám 25 zaměstnanců. Kdybych jich mohl mít 100, tak se za 4 roky posune mnohem dál. Věřím tomu, že to má i účel, že vlastně i postupné odkryvání tohohle místa bude navyšovat energii a jde v souladu s tím, jak se zvyšuje energie nás lidí. Jo? Takže toť pyramida Slunce, pak tady máme pyramidu Měsíce, která je 190 metrů vysoká a každá ta pyramida vám dá trošičku něco jiného. Takže třeba my jsme měli takový program tunely, výlet, tunely. Jo? Pak druhá skupina to musela mít trošku jinak, protože přes poledne bylo největší vedro, takže jsme měli výlet, tunely, pauza, tunely. Jo? Já jsem přinesla skrze Channeling meditaci srdce, takže to byla naše hlavní meditační praxe, takže aby jsme se v těch tunelech zabavili, tak jsme meditovali každý sám, protože vlastně tam chodí docela dost lidí na ty meditace a oni se pak docela čuřejí, když tam děláte vedenou meditaci a přijdete tam a někomu tam jako mluvíte a ono to fakt jako ruší. Jo? Takže pak jsme každý meditovali sám. Občas se stalo, že jsme byli v té meditační místnosti jako první a že jsme mohli se volit. Jo, dokonce jsme dělali i nějaký channelingy v těch tunelech. Na téma jako vzniku a kdo je třeba vykopal a tak. Takže to byl náš nějaký jako program a vřele fakt doporučuju se na ně zaměřit jako na takový hlavní stěžejní bod. No a pak ty pyramidy, tam je třeba zajímavý, že zase já jsem úplně intuitivně říkala, fajn, půjdeme na Slunce a na Měsíc, to je jasný. A pak půjdeme na Draka, protože letos je rok Draka, že jo? Takže půjdeme na Draka a pak je tam ještě Tumulus Vrátnice. To je kopec, který takový půlkruhovitý, který je uměle prostě udělaný a schází se tam energie ze všech pyramid. Pak si tady čtu prostě tuhletu knížku, kde se taky dotýká tématu, tématu posvátné geometrie. A tyhle ty tři místa, které jsem jmenovala, tvoří vnější okruh v rámci té posvátné geometrie. Takže je to i velmi zajímavý z hlediska našeho vědomí, jak to pracuje. Já třeba právě v rámci svých jako setkáních pracuju hlavně s tímhle, že skrze napojení svoje zjišťuju, jak máme jít tak, aby to dávalo smysl z hlediska toho, jak to působí na naši mysl, na naši duši.
jo, jakou má to místo vybrat si, takže nějakým způsobem si s tímhle dovedu pohrát. A co byste asi tak mohli vědět, tak pyramida slunce je opravdu o tom, že tam načerpáte sílu. Úplně jako, to je dobíječka, to prostě, zkuste tam třeba i nocovat, jo, tam prostě to vás jako nenechá v klidu, to vás úplně jako nabustuje, jo. A je to taková ta energie, která pak může jít ven, kterou do něčeho můžete jako investovat. Pyramida měsíce je o hodně velkým ponoru, jo. Proto doporučuji nejdřív jít na draka a pak na měsíc. Protože tam se hodně setkáte se svým nějakým stínem, tam se samovolně spouštějí odblokování, hodně to pracuje s takovými těmi vnitřními smutky. Prostě představte si náladu, kterou máte, když je úplněk, pokud jste k tomuhle třeba citlivější a má to na vás vliv. Tak to je přesně pyramida měsíce. Vám dá tohle to, jako kdyby vytáhne na povrch ty, řekněme, i nějaké jako temnější stránky nás, jo? Ale zároveň pak je to jako velký dar, když se to očistí. Pyramida draka je o odvaze, jo, a o moudrosti. A prosím vás, na úpatí pyramidě draka má pozemek chlapík, který se jmenuje Šerif. A doporučuju se tam s ním domluvit. On tam nechal udělat energetickou stavbu, kterou zase dělal někdo, kdo proto je citlivý, že vy tam jako fakt přijdete, úplně si sednete, úplně jo, wow, tak to je ono prostě, jo. A on nám tam dělal léčení. A to bylo jako sakra dobrý léčení. Sakra dobrý léčení. A u každého to trvalo, já nevím, 5 minut třeba. Ale jako já si z toho odnáším takové poznání. Jsem říkal, wow. Takže jsme pak naklusali k němu do obchůdku, protože jsme ho tam vykoupili, protože on za to nic nechtěl, jo. A ještě nám jako říkal svůj příběh. Fakt krásný, úplně strážce té pyramidy. Takže doporučuju. Vlastně vy se i skrz jeho pozemek dostanete nahoru. Jo. A zase, jakoby nahoře je to prostě zalesněný kopec. Jo. A tady je výhoda právě, že třeba skrz ten channeling vy si tam fakt můžete jako vyřádit. Jo. A ty bytosti nebo ty strážci těch míst jsou ochotní sdílet a jsou velmi štědří, co se týká nějakých jako jemnohmotných darů. No a pak tady máme tu mou svrátnice, tak to je hodně o harmonii. Jo, vy tak nějak něco načerpáte i v tunelech a tak, a tam se to tak jako hezky usadí a dosedne do těla a rozstřídí do těch šuplíčků a škatulek, který v sobě máme tam, kde to má být rozstříděný. Takže to jsme měli takovýhle jakoby první výlet. Je krásný. Jako fakt doporučuju všema 10. Chtěla bych to i dát jako takový poselství člověka, který nějakým způsobem vnímá třeba něco víc, co je zatím. A s každým, s kým jsem mluvila, každý, jako kdo tam je, tak cítíte to z těch lidí, že tam je něco. Jo, a fakt, když se bavíme o budoucnosti, tak já jsem to během rozhovoru se Samirem nazvala, že to je vlastně Noémova archa moderní doby. A vůbec se to tak nebojím označovat. Jo, protože jestliže to je jako něco, kdy vy si tam jako sednete, nadechnete si vlastně čerstvého zdravého vzduchu a odjedete a máte fyzický důkaz, že vám je líp. Že něco se stalo. Mm-hmm. Tak za pecka. Ještě cestou zpátky do Čech, asi tak hoďku a půl od Ravne, jsou město Zavidovič a tam jsou obrovský koule, kamenný obrovský koule. Já nevím, jestli někdo uměl laserem v té době jako vysekat koule. Úplně mi to přijde, jak když někdo nesl pytel s těmahle koulema a najednou se mu jako roztrh ten pytel, jo? A nechtěl to. A oni tam prostě popadali. Takže tam jsme se byli pak s tou druhou skupinou taky podívat. Zase no, prostě dá ten ruce na kouli a úplně rezonátor. No. Takže toť jako mé zkušenosti. Je důležitý to prostě zažít.
Jo, jestli vás to jako volá. Já jsem byla na první přednášce se Semirem v roce 2010. A v té době já jsem nechannelovala nic, prostě úplně jako všude zavřeno, tady zavřeno, prostě zaměřená na výkon a tak. Já jsem tam v té době chtěla jet na nějaký ty dobrovolnický práce, což se taky dá. Vy se můžete přihlásit jako dobrovolníci a můžete si zahrát na archeologii a kopat. Ale v té době to nešlo ze zdravotních důvodů. Já jsem si říkala, jo, já se tam podívám. A vždycky každý rok jsem si říkala, příští rok už to bude. A ono i na tohle to člověk fakt musí být připravený. Jo. Takže jako mě to trvalo jenom 14 let, než to dozrálo. A ten impuls byl loni na podzim, kdy já říkám, wow, teď já jedu na ty bosenské pyramidy. No jasně, já tam vezmu lidi, no tak to je super. A neuvěřitelný, jak jsem to rychle dala dokupy, jak se nám sešla možnost dopravy. Měli jsme tam úžasný řidiče, dva kluky. Bylo se nám prostě sehnat jako úžasnou dopravu. Je to velká podpora, když se vám pak spouštějí procesy a nemusíte řešit, jestli budete nebo nebudete řídit. Je to fakt jako super. No, já už asi nemám jako co dodat, no, prostě. Já to úplně cítím z tebe, jako to, ať, to podle mě to ani těma slovama vyjádřit nejde, že to je fakt nepřenosný, akorát, že ty to můžeš jako kdyby malinko popsat nebo malinko ze sebe vydat, ale že ten skutečný zážitek prostě je nepopsatelný, absolutně, no, takže já jsem ráda, že mám dobrou vizualizaci a já jsem si to všechno s tebou teďka, jak jsi tady teďka povídala, úplně představovala. A úplně se těším na to, jako fakt tohle to chci zažít. Opravdu je to úplně paráda. Taky mi to láká a volá, jako to je úplně fakt. Tak děkuju, takže ale to ještě ještě takový tip. Mají tam takový přístroj, ionizátor, tomu říkají. A že to umí generovat až 50 000 volných iontů do vzdálenosti 2 metrů a 25 000 do vzdálenosti 4 metrů. A říkám, takže jako, že si můžu prostě tunely odvíct domů. Hele, ta sranda stojí 95 euro, jo. A já říkám, jako není to málo, ale zase si říkám prostě, proč by tady někdo měl přístroj, který jako není funkční, jo. A pak říkám, dobrý, nebudu nad tím vůbec špekulovat. Jestliže mě to může udělat, i kdyby těch 25 000 záporných iontů přes noc, když budu spát, tak i kdyby to byl fake, jsem ochotná do toho ty peníze prostě dát. Jako fakt jsem ochotná si to dovíst. No a spinkáme s tím každý večer a já se ráno opravdu cítím, jako že jsem vyšla z tunelu. Ještě pozoruju, jo? Neříkám, že to, ale je to takový jako tip pro vás, protože to je jako nenápadná skříňka a málo kdo si ji tam všimne v tom suvenýr shopu. Jo, já jsem pak mluvila se Semirovou ženou a ta říkala, jo, já už to mám doma 7 let, jo, a prostě fakt je to jako super, pouštím to na noc a tak dále. Takže můžu říct třeba po dalším čtvrt roce, půl roce nějaký upgrade, jestli jako jo, nebo ne. Já jako byť dělám to, co dělám, tak jsem jako založená dost vlastně jako vnitřně kriticky, takže neříkám všemu hned na první dobrou, jo, jasně, prostě jako je to 100% funkční. Tak jsem na to vlastně zvědavá, co to jako bude dělat dál. Ale jenom takový upozornění, protože vy si tam můžete koupit ty knížky, můžete si tam koupit tu vodu, ty tam mají krásný krystaly a spousta takových jakoby věcí, které na první dobrou vás prostě jako zaujmou a vy si přemýšlíte, jako co všechno si z toho vezmete domů. Ale za mě tohle jako byla zatím jako nejlepší investice, krom těch knížek teda, no. Ty jsou taky jako super. Teda, děkujeme moc za tyto tipy, že jo, to je právě ono, to je přesně potřeba, jo, že tady tenhle ten rozhovor já teďka z toho čerpám, víš, a teďka se úplně těším, že to jako proměním ty zkušenosti tvoje, takže ti děkuju za to know-how, za to, co jsi tam načerpala, já to už vlastně jenom zúročím, to je perfektní, naprosto děkuju. Jela bych tam znova úplně nahned, jo, i klidně s lidma, ale syn se chystá do první třídy, takže mě to zase v rámci školy channelingu vyjde až příští rok prostě zase prázdniny. Nebo možná pojedeme poslední týden červen a první týden v červenci. Určitě pro lidi, kteří tam teď byli, budu dělat jako pokročilý turnus, jo, takže bude možnost na jeden turnus pak s náma jet. Uvidíme, jako furt si hraju ještě s tím srpnem, ale byla by to jako fakt blesko akce a určitě by to nebylo o takovém komfortu, protože se mi nepovede sehnat jako podvoz, jo, na takhle, na rychlo a na hned.
Takže by to bylo jako vlastníma autama, no. Tak ale jako říkám, z fleku, kdyby mi někdo řekl, hele, Luco, prostě tady máš letenky, jeď, tak hned jedu. Mm-hmm. Hele, cesta tam je pohodová, je to vlastně jako z Praze najdete na dálnici a sjedete z ní až vlastně v Bosně. Tam pak je to trošku šok, rozstřílený baráky, první benzínka... To bylo dobrý. Stojíme na první benzínce v Bosně. Teďka jako kolem tunelu všichni umějí anglicky, vy se jako domluvíte i česky, ten jazyk je podobný. A já pánovi říkám, jako toilet. A on, no jo, ten tady nemáme, to musíte na benzínku naproti. Takže tam jeden takový opravdu hodně výživný záchůdek. Turecký záchůdek. Hodnotně používaný všemi obyvateli. A teď, když jsem viděla ty ženy, říkám, holky, vítejte na balkoně. Ale jako kolem tunelu a v Ravne to takhle není. Jo, tam je to jasný, prostě, ty lidi už jsou trošku jinak jako proškolený. Ale, takže tohle to je jako trošku jako šok. A pak asi, co je potřeba si ještě z těch praktických věcí zařídit, tak jsou dálniční známky. V Bosně vybírají normálně mýto, mají tam mýtný brány. Nevím, co je ještě jako potřeba asi vědět. My jsme hnedka za hranicema si nevšimli, že tam byla snížená rychlost, takže jsme asi 5 kilometrů za hranicema dostali pokutu. Které toho vstoupili do těch energií teda. Jo, ale pozor, co jsem si všimla? A nevím, jestli to bylo jenom nějaký jako... víš co, jakoby, že si přivoláváš do života něco, ale všechny policejní hlídky, které jsme tam viděli, i hodně ve městě byly vidět, tak to byli kluci, tak do 35 let, ale jakože enormně hezcí. Já nevím, jestli to má jako nějakou podmínku výběrového řízení, ale já se říkám, tyjo, tolik hezkých kluků v uniformě jsem za celý život jako neviděla. Taky dobrý tip. Děkujeme. Jo. Jinak, ještě, měna je bosenská marka, vemte si tam s sebou eura, dokážete si je tam buď směnit, a nebo když budete vybírat z karty, tak oni tam mají nějaký poplatek za výběr a ten poplatek je řádově prostě v desítkách korun až stovkách korun, když byste vybírali nějaký prostě tisíce, s tím, že se to odvíjí od částky, kterou vybíráte. Ale normálně se tam dá vybrat. A jenom si dávejte pozor, oni mají většinou limity kolem 400-500 bosenských marek na jeden výběr. Pak ve Vysoku je Rajvka, tak tam se dá vybrat až 2000 bosenských marek. Já jsem platila ubytování v hotovosti, takže jsem si tam užila svoje s bankomatama. Taky zkušenost. Jo, jinak, jo, a jinak teda v tunelech se dá i platit eurama, v těch jakoby turistických zónách vám vezmou eura, ale když nemají naspátek eura, tak vám vrátí marky, jo. Takže eura prostě bohatě jako stačí, no. Já jsem to počítala, že na těch 5 dní, co jsme byli na vstupy, tak jsem to spočítala na nějakých 85 eur za těch 5 dní, jo. Mm-hmm. S tím, že asi to bylo hodně nadsazený, ještě jsme tam měli vlastně oběd na pyramidě měsíce, který se musí objednávat dopředu, když tak mám na pána číslo. Vy mu jenom napíšete, přijedeme skupina tehdy a tehdy a chceme veganský, vegetariánský, nebo s masem, nebo gluten free, tohle všechno jako uměj, jo, to prostě. Asi jak tam hodně jezdí lidi zaměření na duchovní rozvoj, tak jim to tam jako není cizí, tohle to připravit. Takže můžete mít prostě za 15 Eček jako super oběd. No. A co ty lidi tam žijí? Jenom se zeptám, protože když vlastně bydlíš, žiješ nebo žiješ takhle blízko takhle energetického místa vlastně, tak jak oni to jako, jak oni vypadají ty lidi? Jakože třeba i staří lidi furt mladí, nebo... Já si myslím, že jim to většinou ani nedochází. Protože třeba tam, co je jako vás zaujíma, je všichni kouří a všude a hodně. A já jsem se tam bavila s majitelem našeho ubytka a já jsem mu říkala, hele, víš, co třeba nás jako zaskočilo, že vy tady všichni kouříte a třeba, když máš takový ten nákupák, jo, ve kterém je i ta restaurace,
tak když je tam restaurace, tak vlastně v tom nákupáku, v té restauraci se kouří, takže ty jdeš kupovat potraviny a jsi prostě v zahuleném prostoru, jako u nás už dneska úplně něco nemyslitelného v podstatě. Jo? Ono to není zas tak dávno, co tohle to platí, ale vlastně dřív to bylo normální, že jo? Kuřácká, nekuřácká zóna, když se šlo do hospody, tak ti vůbec nepřišlo divný nad tím, že tam někdo kouří. No, kdyby se to stalo dneska, tak se úplně pohoršujeme. Jo? No a oni tam mají právě tohleto. A já jsem mu jako říkala, že vlastně je to pro nás jako zvláštní, protože my už to nemáme a ještě navíc, jak jsme jako EZO lidi, tak ještě dost často jsme jako, neříkám, že všichni, ale prostě jakoby snažíme se dodržovat zdravý životní styl, takže je to pro nás takový jako střet s takovou jako realitou zpátky v čase. A on mi říkal, jo, to vždycky říkal, don't worry, Lucy. A říkal mi, no víš, my tady ale od července máme zákaz kouření na veřejných prostorech a v restauracích. A já říkám, aha, a on, no víš, ale když nám něco nedává smysl, my to nedodržujeme. A pak jsem se optala, říkám, no a dobře, a tak v tom případě mě zajímá, jak jste řešili covid. A on, jo covid, tak ten jsme tady měli přesně 3 měsíce. A pak nás štvalo nosit roušky a dodržovat pravidla. Tak jsme to přestali dělat a covid zmizel. Takže mně se jako na nich líbí taková jako nátura určitýho jako rebelství, kterou tam mají. Takže tohle to by možná mohlo někoho zaskočit, protože prostě sedíte v restauraci a když máte štěstí a kolem vás u 3 stolů jsou prostě boseňáci, tak budou jako kouřit a vy s tím nic neuděláte. Jo. Takže nenechat se tím nějak jako znechutit. A proč o tom mluvím? To týka, no. Protože oni vlastně mnoho těch místních to bere tak jako ano, my tady máme nějaký tunely, ale tohle a vůbec vlastně nevědí, že by to mohli jako využít pro sebe. Jo? A když už si prostě ten majitel zapaloval 5. cigaretu během 20 minut, co tam se mnou seděl a povídal. A tak jsem mu jako říkala a on říkal, a proč vlastně jako chodíš do těch tunelů prostě 2x denně, jo? A já říkám prostě, protože jsou ozdravný. A říkám, a hele, ten, co nás tam provázel, říkal, že vlastně, když chodí do tunelu, že je taky kuřák a že tam vlastně kašle a že vykašlává to, co nakouří, tak možná by ti to pomohlo přestat kouřit. A ono, vidíš, to mě nenapadlo, jo? Takže takový jako pořízci to jsou, jo? Neřeší nějakou ekologii. Jako běžně tam najdete odpadky v parku, oni většinou pátek, sobota, neděle, prostě v parku tam mají takový ohništátka, tam se sejde prostě nějaká parta, teď prostě grillujou, hraje tam hudba. No a odjedou a to, co jim tam upadne od ruky, tam prostě nechají, jo? Takže tomhle tom je jako spousta mezer, ale mě jako baví nějakým způsobem jako jejich rebelství a divokost. Alkohol tam moc nekoupíte, muslimská jako země, takže u tunelů měli jenom nealko pivo, takže kdo třeba rád se schladí prostě dobrým pivem, což teda nevím, jestli zrovna teď padá na úrodnou půdu tady na vašem kanále, tak ale jako nealko pohoda, alko moc jako ne. Jsou tam restaurace, kde se jako dá, ale oni to jako neradí. Dokonce mi naši řidiči říkali, že byli něco nakupovat a že tam měli alkohol v tom obchodě a že tam někdo rozbil lahev s alkoholem a ta prodavačka nebo ta paní, co tam pracovala, odmítla to uklízet, že se ho nesmí ani dotknout, že prostě to je úplně nečistý a špatný. Jo. Takže prostě pár věcí tam takhle nějak jako najdete, ale spíš je to na úrovni jako úsměvu a nějaké uvědomění si, že to i různý lidi můžou mít jinak. No. Je to krásný právě. To je na tom to krásný, ta jinakost, jo. Tak to je super úplně. A to cestování, jako, že jo, to je podstata cestování. Právě být s tímhle konfrontovaný a vyjít z té své bubliny, jako hele, my tady máme vlastně jako vesměs pohodovej život, jo. Oproti ním, oni třeba na jednu stranu, když jsem tam třeba kupovala jako sýry, jo, oni mají ovčích, kozích sýrů. Ty bláho, to jako nebyla levná věc. Tam třeba to bylo třeba 70-80 korun ovčí sýr a to už jsem si jako říkala, to ani pro ně jako nemůže být dostupný. No jo, jenomže oni prostě mají velký pozemek, oni si všechno pěstujou, oni jsou pořád jako velmi soběstační, jo.
asi i proto, že tam jako moc toho jako nezbývá, než být soběstačný. Jo. Další, čeho si všimnete, tak válka, která tam byla, je v nich strašně hluboce zakořeněná a je to velká bolest, kterou oni tam z toho mají, což není divu, protože tam se jako mezi sebou jako vybíjely rodiny. A v podstatě, když se bavíte s někým, tak je to zhruba tak při třetí až pátý větě zmiňuje válku. Z nějakého svého jako pohledu a to, co jakoby pro toho člověka to znamenalo. Tak to je taky vlastně zvláštní být jako konfrontovaný s někým, kdo tohle zažil vlastně ještě relativně nedávno. Tomu já naprosto rozumím, to je pravda, no. To si myslím, že jako ten národ jako takový zasáhne, no. A kor takový jako v úvozovkách horký hlavy, jako jsou Balkánci, tak to je jasný, no. Jo, a on právě i mi jako říkal, že je to problém, že vlastně když vláda, která tam je, se chce udržet u moci, takže pokaždý, když jsou volby, tak samozřejmě zmiňuje, že tady je riziko té války, že jo. A že v podstatě to, jako, protože se to komunikuje pak i navenek v rámci zahraničí, tak to odrazuje větší investory, jo, a někoho, kdo by tam mohl poskytnout rozvoj, jo, takže to prostě je více zamotaných věcí, proč to tam pořád je tak, jak je, no. To má ale všechno svůj nějaký hlubší smysl, protože ten rozvoj nemusí být vždycky podle toho, jak my si to představujeme, že vlastně my máme nějakou představu toho, jako prostě, jak by to mělo vypadat, ale proč třeba zrovna si my můžeme myslet, že my to máme lepší třeba v něčem. No, já naopak bych to klidně vyměnila s nima, jako tady tohle, jo, tady toto je pro mě úplně, jo, jakože mám to asi možná jinak, ale naprosto to chápu. Jako, no, jako jo, no, jako vyměnila, ono pak jde o to, jestli je člověk schopný jako vyměnit svůj lifestyle, jo, protože ano, ty když se tam bavíš s někým, kdo vlastní apartmány v Ravné, nebo s někým, kdo tam jako trošičku může čuchnout k tomu biznesu, tak je to jako nějakým způsobem člověk, který má podobný jako smýšlení a životní styl jako ty. Pak ale popojedeš k pyramidě slunce a tam jsou prostě vyhublý maminky s žebrajícíma dětma v náručí, jo, takže to je otázka. Jo, co ještě? Tak prosím vás, jsou tam tulácký psy. Oni nemají útulky a opravdu jako není dobrý nějak na první dobrou se s nima kámošit. Jako já jsem nezažila, že by byl nějak jako pes nebezpečný, i tam dva přímo chodili k nám do ubytka, ale oni většinou se bojí a zmizí. Jo? Ale když jsem pak šla sama na pyramidu slunce a už jsem potkala dva, který evidentně byli dost hladoví a mají i třeba nějaké jako zranění prostě, jo? To je taky něco, s čím se nesetkáme, tak to úplně příjemno mi jako nebylo. Jo? Tak to je jenom jako dobrý vědět, že asi úplně není dobrý jako na ně reagovat ve smyslu, že byste je nějak krmili a tak, protože ty místní je dost často i bijou, takže oni mají dost jako špatných zkušeností s lidma, takže není to tak, že by byli jako zlí, ale můžou na základě strachu být prostě nebezpeční. A to třeba i říkám vzhledem k tomu, když tam třeba pojedete s dětma. Jo. Já jako osobně bych moc ráda tam vzala syna, protože si myslím, že ty tunely můžou mít mega benefit na to zdraví. Ale z čeho mám respekt, je ta cesta 12,5 hodiny autem. Samozřejmě můžete jako letět letadlem, to je pak nějakých 5 hodin, ale potřebujete si půjčit auto. A já nevím, no, jako prostě si půjčujete auto, bosenský auto. Jasně, taky dobrodružství. Bosenské půjčovně, jo, kde skládáte 30 tisíc korun zálohu, takže zase, každý si může navnímat, jako, jo, třeba moje mamča tam byla, takhle si to půjčovala, nebyl problém, jo, pak už po druhý ani tu zálohu po ní nechtěli, oni jsou jako obrovsky srdeční, jakmile jste jednou jejich zákazník, tak to je něco, jako byste byli najednou součástí rodiny a oni se úplně za vás dokážou jako i poprat klidně, jo. Takže to my tady úplně jako neznáme třeba takhle, že by to bylo normální, jo. Jakmile jim prostě uděláš kšeft, tak to je fakt úplně, až máš pocit, jako že seš jejich sestra prostě, jo. Ale takže to je jediný, co bych zvažovala, jinak si nemyslím, že to tam je nějak pro děti jako nebezpečný z hlediska hygieny nebo něčeho, jo, kdo uvažujete s dětma. Naopak prostě já bych velmi ráda, že si myslím, že to pro ně může mít do budoucna velký rozvoj i ten otisk, který to v nich může nechat, no. Ale říkám, zatím se to neuskutečnilo, uvidíme příští rok.
Teda. Hele, úplně si mě fakt navnadila ještě víc, než jsem byla. Jo, jako opravdu si sáhla jako do mě až do mýho nitra a jako musím si to teďka úplně jako vstřebat všechno a jako děkuju ti. A Luci, pojďme ještě, ty jsi zmínila, že jo, výlet možná někdy do Bosny, možná třeba i srpen uvidíme, ale ty neděláš právě jenom tady tohle, ale tvoje jako kdyby hlavní náplň je vlastně škola channelingu a ty teď v srpnu máš nějakou akci a teď se tě zeptám, už máš plno nebo ještě jako nějakým způsobem se můžu... Nemám plno, já teďka mám jako první uzávěrku přihlášek, jo, a nicméně jako já jsem pověstná tím, že na moje kurzy se dá přihlásit i na poslední chvíli, jo. Já moc nejsem takový ten typ, co dokáže dát tak deadline a od té deadliney už nikdo, jo. Ale co jsem chtěla říct, pokud vás to volá, opravdu přičuchnout k tomu, kde se můžete dotknout něčeho hodně vysokého v sobě, vibračně vysokého v sobě. A chcete si na to dát čas, chcete mít tam člověka, který vás tím opravdu bezpečně a velmi jako laskavě a kvalitně provede, tak je to kurz na 5 dní. Já ho dělám jenom jednou za rok. Dělám ho záměrně v srpnu, protože tady u nás máme takovou speciální věc, že my tím, jak jsme po těch dovolených a jsme vlastně načerpaný tím sluníčkem taky, tak my s nám se s jemnohmotným světem a s channelingem a napojením na jemnohmotný svět velmi dobře pracuje právě v téhletý době. Úplně nejlíp, co může. Takže vřele vás na toto zvu, pokud vás to volá, pokud máte nějaké nezodpovězené otázky ohledně toho setkání, protože na mých stránkách najdete všechno, jak to probíhá a tak dále, tak mi klidně napište, ozvěte se mi ideálně rovnou na e-mail lucialferi@gmail.com. Gmail. A já jako ráda vás tím provedu, co budete jako potřebovat vědět ještě předtím. Je to 5 život měnících dní. Ale neočekávejte, že to bude takový jako rozjuchaný ezoterický kurz, kde si jako zažijete a tuhle techniku a tamhle techniku a budeme chodit přes uhlí a nevím, budeme mít gongovou lázeň a ještě nevím co všechno. Je to o tom, že vy se ponoříte do sebe a vy sami v sobě nacházíte způsob, jak být v kontaktu se svou intuicí na nejhlubší možné úrovni, které jste v ten moment schopný dosáhnout. Já vám ukážu způsob, jak to neustále prohlubovat. Jo? Takže jsou lidi, kteří začnou channelovat stejným způsobem, tak jak třeba znáte u mě. Jsou lidi, kteří si tam nádherně otevřou srdce a napojí se na svůj vlastní vnitřní zdroj. A k channelingu třeba budou ještě nějakou dobu jako doplouvat a zpět. Zároveň jsme tam fakt malá skupinka lidí, takže já můžu dát i spoustu jako individuálního vedení, který si myslím, že je v tomhletom hodně vzácný, protože si vlastně každý v tom kurzu jako přijde pro tu svou část, kterou ještě navíc zároveň jako obohatí ty ostatní. Takže pak je krásně vidět, jak se to jakoby vyloupává vlastně ven, jo. Že třeba tam je člověk, který je v nějaké životní situaci, kterou řeší. A vedle něho sedí člověk, který v této situaci byl před 5 lety. A oni tím sdílením, to je taková přidaná hodnota, fakt můžou spoustu věcí jako si poléčit, poladit mezi sebou a je tam spousta jako inspirace i nad rámec té výuky. Jo? A říkám, jdeme hodně do klidu, jdeme hodně do ponoření do sebe, takže to je jako třeba vtipný. Že třeba mi lidi píšou, hele, co, proč ale ty jako netočíš víc videí přímo jako z toho kurzu, ať vidíme, co tam děláte. Já bych jako ráda, jo. Jedna věc je, že teda s tím soukromí lidi, kteří tam přicházejí. Já to tak nějak od začátku mám, vím, že to jako neprospívá biznisu, ale jako vyjedete na seberozvojový seminář a to není zoo, jo. Jako já nebudu ukazovat, jak tam meditujete prostě, protože já sama, mě samotný by to jako vadilo, jo. Kdyby mě někdo jako natáčel u toho, jak prostě dělám nějakou hlubokou práci, nehledě na to, že jakmile vezmete tu kameru, tak to prostě jako ruší. Jo? Tak když tohle pominu, tak ale my to, co tam děláme, je, že se díváme do sebe.
Takže my hodně času prosedíme nebo proležíme. A já nevím, co bych z tohohle jako točila, jo. Jasně, já ti rozumím, ale to je fakt intimní záležitost. Já ti naprosto rozumím, myslím si, že tady tohle to je na místě, tak jak to děláš, úplně perfektní. Což na první dobrou jako se nezdá být jako atraktivní, jo. My máme furt pocit, že potřebujeme jako něco dělat, aby jsme to něco mohli získat. A my právě na to jdeme úplně z druhé strany. My neděláme nic, aby jsme to, co už tam máme, mohli konečně vidět a slyšet, jo. Máme samozřejmě přechodový rituál krásný. Pracujeme s kakaem během toho rituálu, zažíváme léčivé hovory se strážcem, probíhá tam odblokování různých traumat, témat. Ona každá skupina má nějaký svoje společný téma, na kterým vlastně po celou dobu pracujeme. Takže pokud je tohle něco, co vás jako volá, si fakt podívat do sebe a fakt se podívat na to, jak to mám a nastoupit na tu cestu channelingovou, tak vřele doporučuju, protože já tohle to vlastně nemůžu ani během roku zopakovat. Právě díky tomu, co my už vlastně načerpáme skrz to a většinou už lidi mají aspoň jednu dovolenou za sebou v tom srpnu. A ty jsi vlastně neřekla úplně přesně termín, nebo to se teda dozvíme na škola channelingu? Termín je od 19.8. do 24.8. Jo, máme tam, končíme právě v sobotu a je to právě proto, že vy po návratu potřebujete trošičku nějakou integraci, než třeba půjdete do práce, jo. A to bych mimo jiné doporučovala i po té busně, když se vrátíte. Já vím, že někdy to nejde úplně hnedka jako udělat, ale dát si aspoň tak jako 2-3 dny nějaký odpočinkovější režim, protože ten návrat do reality, ten je jako mega. Mega. A je tam jedno místo, kde se dá dotknout 5D dimenze. Hele, určitě já sama jako hned po tom návratu jako tě oslovím a myslím, že musíme dát zase ještě řeč tady na tohleto téma. Jo. Ale každopádně... Přesně. Každopádně do té doby jako už se nemůžu dočkat. To je mě tak navnadila, že je to úžasný naprosto. Jako ta energie, co jde jenom teď z tebe prostě. Jo? Jenom teď z tebe, jak ty to prostě, jak jsi to tady teďka vlastně popisovala, tak úplně z tebe to tak zářilo krásně, víš, z toho obličeje a vůbec celého toho projevu. Já jsem tě úplně sledovala. Ty jsi byla trošičku jako malá taková holčička, která prostě úplně jako popisuje. To bylo tak krásný, ne? Úplně. Takže super. Protože prostě vy se pak cítíte jak znovu zrozený. Vy, jako mně se vrátila vitalita těla, já nevím, kterou jsem cítila v 10, v 15 letech, jo. A prostě my jsme tím životem takový jako upachtěný a najednou prostě úplně jo, jupí, a úplně se vám chce žít každý den, každá minuta, každý nádech a opravdu tam i, víte co, jako my máme tisíce myšlenek přes den, jo, a jsou myšlenky, které nás fakt tížejí, které fakt pro nás nejsou OK. A jako vy je tam najednou nemáte v tom tunelu. A najednou se zesílejí ty myšlenky, které jsou jako v souladu s vaším srdcem. Já mám tady prostě v sešitku, jako jo, takovým, já jsem si teda vzala takový hodně cestovní salátový vydání, ale já tam mám prostě tisíce jako poznámek na téma, jak dál já můžu rozvíjet svoje projekty. A to prostě v tom rušivém světě, který jako jsme si vytvořili a já nechci říkat, že je špatný, jo. Má prostě i svoje výhody, nevýhody. Tak já v životě na tohle jako nepřišla za tak krátkou dobu, jo. Takže vy tam prostě úplně jako vypnete a třeba někdy jsou lidi i unavený potom, jo. Ale to není to, že vás to jako na vás negativně působí. To je to, že ta přetížená soustava konečně pustí to napětí. My vlastně i jsme v jako ve velkým mikrobuněčným stresu. Jo? Mikrobuněčný stres, dá se to změřit třeba na terapii BIKOM. A tohle to úplně jako odejde, prostě odejde. Kupte si tam pyramidovou vodu a pijte ji tam každý den. Co je jako dobrý, tak ještě může se stát, že budete mít detox. A ten se může projevit různým způsobem. Takže určitě doporučuji sebou prášky na průjem, na zažívací problémy. Jo, protože ono to může odbouchnout něco, co třeba ve vás je uložený, zapouzdřený. Pokud pijete tu vodu, ta to prostě pročistí. Jo. Nechcete jít v Bosně k doktorovi, věřte, že nechcete.
Takže jo, já jsem brala i prášky třeba proti bolesti hlavy a tak. Já nejsem fanda farmacie, fakt nejsem, ale bylo to takový velmi příjemný vědět, že tohle mám, že vím, že to jako zabere, že to mám jako nějakým způsobem jako osvědčený. Černý uhlí, jo. Jako tuhle lékárničku bych určitě vřele doporučila. Pak taky na pyramidě měsíce i draka byly docela komáři, takže když jsme tam pak hodinu čenelovali, tak jako je dobrý mít prostě nějaký přírodní repelent, levanduly, esenciální olej. Mě třeba na to pak, když mě poštípou, protože oni mě prostě úplně žerou a milujou, jo, takže když má někdo... Nemáš nějakou krev náhodou? Nemáš nějakou krev? Ne, nemám. Takže oni, když prostě jako někdo má 3 štípance, tak já 20, jo. Takže mě třeba na to pomáhá octanová mast normálně z lékárny. I ta levandule je na to dobrá, jo. Takže tohle to si tam trošičku jako pošetřit, jestli víte, že máte nějaký takovýhle procesy na silných místech. Tam je to fakt jako... To je atomová elektrárna, možná několik, takže jenom se na tohle vybavte. Na pyramidu slunce je to strmej kopec, jo? Je to taková prostě lesní cestička. Je úplně snadný tam uklouznout, jo? Mít nějakou dezinfekci, mít nějakou náplast, prostě to jsou taky jako věci, které se jako hodějí a já jsem to tahala v báglu pořád. Naštěstí jsme to nemuseli využít, ale takovou tu pohodu, že to máte, že tam nemusíte do nemocnice třeba jenom jasně. Dřenině je jako hodně fajn. Tomu naprosto rozumím, určitě. Takový ty základní věci si člověk bere většinou, ale jako jo, to je, jo, a tady to tvoje doporučení je na místě, to si myslím, že rozhodně, protože třeba člověk v tom zmatku může něco jakože, jo, zapomenout nebo nějakým způsobem to podcenit. Takže super, úplně děkuju moc. A jenom chci říct si, ty tunely vám nemůžou způsobit něco, co už ve vás není. Takže když se spustí detox, tak je to proto, že to má odejít. Jo, a jasně, můžete tam přestat chodit, a nebo tam můžete pokračovat chodit a zbavit se toho, ale záleží na tom, jak moc velký ten proces je. Jo, říkám, my se naštěstí žádný jako gigantický takovýhle procesy neměli, ono je to vlastně velmi jako jemný, ale říkám, každý z nás jsme individuál a můžeme to vnímat jinak. A když třeba řekneme, dobře, jsem 40 minut v tunelu a pak mě bolí hlava, tak prostě těch 40 minut stačí plně bohatě a nemusíte se nutit tam být hodinu. Jo. Krásný. Luci, moc děkuju. Hele, úplně perfektní téma pro mě jako srdcovka, tak vážení diváci, já věřím tomu, že vás teďka Lucka nadchla všechny a příští rok vlastně se to tam určitě promění v český národ, v Bosně. Ne, to doufám, že ne právě, toho bych rozhodně nechtěla docílit, ale každopádně je to silný místo a jako rozhodně je mým snem ho navštívit aspoň jednou. Neli víckrát, ale děkuji moc tady za tuhletu možnost tam nahlédnout už teď. Děkuji moc, Luci. Děkuji moc. Tak se měj moc krásně. Budu se na to zase těšit a zase tedy brzy. Pa, pa, pa. Já taky. Mějte se, ahoj. Tak to byla Lucie Alfery o bosenských pyramidách, úžasném, tom magickém léčivém místě. Tak já tedy doufám, že jste se tímto také nechali naladit úplně podobně jako já. A mějte se moc krásně a zase se na vás velice brzy budu těšit na viděnou a naslyšenou. No a pokud byste se chtěli dozvědět ještě o těch bosenských pyramidách, třeba i nějaké další pikantnosti nebo takové ty věci ze zákulisí, jak se říká, tak určitě budeme rádi, pokud nás navštívíte na Hero Hero, na naší platformě, kde Jarda Greenwald vlastně má všechny svoje videa, nějaké bonusy navíc, meditace a tak dále. Takže vás tam velice ráda uvidím. Mějte se moc fajn. A zase brzy na viděnou a naslyšenou. Když si to představíte úplně jednoduše, každé energetické místo, každé místo má svého ducha, svou bytost, která se o to stará. A nebo je tam nějakým způsobem přiřazená. Je tam cedule s chlapíkem, trošičku podobné Ježíšovi, jo, a je to nějaký duchovní vůdce bosenský, který se jmenuje Mohanji. A byla tam naměřená vysoká hodnota bovis jednotek, 80 000. Takže je mnoho úrovní, což třeba taky právě učím na té škole, že my často jsme jako zaměřený na obraz, což je pro nás nejintenzivnější věm. Video, seriály, filmy, dokumenty, jo. Prostě chceme to vidět, to je pro nás to stěžení, ale my máme těch smyslů mnohem více. A takhle to tam frčí, jak ty jsi prostě naladěná ve vysokých vibracích sama v sobě, tak ty přání jedou jak na běžícím páse.